Svatina Marošová, první a chce první gól. Ale tu ztráta a pozor na Mlejnkovou. 1-1. Třeba tam 2-1. I trošku náhodný musíš mít a Michala Špoňorová zvyšuje vedení. Ztráta. Druhá, bych řekl, ztráta Frenčíkové a 2-2. Kročova dá, Denisa Kucurová. A 3-3. Michála Kubečková a... Ani tentokrát Kubečková, ani Husková. Je vidět, že Tomšová až teďka. Opět se vrací do hory Paulína Hudáková. A slyšíte to pozbuzování. Ale Dina Existo bohatě vynahradila dalším gólem na své konto. 5-4. A krásně to teďka domáci vykombinovali. Teď Veronika Jankelová. No a je to zase a znova o tom, že... Posunovala pro Sáru Severodovou, ta předala Zuzce Halfarové. A jde lehce posunout bránou, tu máme osmý gól domácího týmu. Třeba jenom do připravené Marošové a teďka to může být. Je to devátý gól.